investice do polystyrenu má reálnou návratnost 100 let. Tak to myslíte zateplení. Já to uvedu na jedném konkrétním baráku, kde jsem bydlel, byt jsem prodal, protože jsem nechtěl platit 100 tisíce za zateplení. Investice stála pouze do zateplení. Stála 7 milionů korun při 36 bytech, neboli 200 tisíc korun na jednu domácnost. Ušetřilo se 70 tisíc korun za rok na vytápění. No jaká je návratnost? No 100 let. A teď je to reálně ještě víc. A teď, když si to někdo zateplí, tak už to nebude stát 7, ale 10 milionů.